Kopřivnický magazín je u konce. Nicméně, všechny odvysílané reportáže jsou také na našem kanálu YouTube a na našich webových stránkách www.ktkstudio.cz. Aktuality najdete na našem Instagramu a také na facebookové stránce. Na e-mail studio@ktk.cz nám neváhejte psát tipy na akce a náměty na reportáže. Premiéru dalšího magazínu zařazujeme do vysílání v pátek 27. ledna od 16 hodin. Těšíme se příště na viděnou.